Chvále buď nejvyšší Bůh, který ti vydal do rukou tvé nepřátelé. Slyšeli jsme slovo Boží. Ty jsi kněz na věky podle řádu Melchizedekova. Ty jsi kněz na věky podle řádu Melchizedekova. Hospodin řekl mému pánu, seď u mé pravici, dokud položím tvé nepřátelé za podnožní nohách. Ty jsi kněz na věky podle řádu Melchizedekova. Žezlo moci ti podává Hospodin ze Sionu, Pavlu uprostřed svých nepřátel, ty jsi kněz podle řádu Melchizedekova. Učeno vládnout po svátém lesku, splnil jsem ti jako rosu před jitřenkou. Ty jsi Hospodin přísahal a nebude toho litovat. Ty jsi kněz na věky podle řádu Melchizedekova. Ty jsi kněz na věky podle řádu Melchizedekova. Bratři, co jsem od Pána přijal, o tom jsem vás také vyučil. Pán Ježíš právě v noc, kdy byl zrazen, vzal chléb, dal díky, rozlámal a řekl: toto je moje tělo, které se za vás vydává. To čiňte mou památku. Podobně vzal večeři i kalich a řekl: toto je kalich, nová smlouva, potvrzená mou krví. Kdokoliv z něho bude pít, čiňte to na mou památku. Kdokoliv totiž jíte tento chléb a pijte tento kalich, zasvěcujete smrt Páně, dokud on nepřijde. Slyšeli jsme slovo Boží. Číslo 717.
Ježíš mluvil k zástupům o Božím království a uzdravil tých, kdo potřebovali léčení. Začalo se schylovat k večeru. 12 apoštolů k němu přistoupilo a řekli: rozpust klid, ať jdou do okolních vesnic a dvorců, aby si tam našli nocleh a něco k jídlu, protože tady jsme na opuštěném místě. Odpověděl jim: vy jim dejte jíst. Než 5 chlebů a 2 ryby. Hleda, že bychom šli a nakoupili jídla pro všechny tyto lidi. Bylo jich totiž na 5 000 mužů. Řekl svým učeníkům: rozsaďte je ve skupinách asi po 50. Vzal pak těch 5 chlebů a ty 2 ryby, zhlédl k nebi a požehnal je. Lámal a dával svým učeníkům, aby je předkládali lidu. Všichni se najedli do syta a ještě jsem se svíral plný 12 košů zbylých kousků. Počuli jsme slovo Pánovo. Chvála Kriste. Vypočuli jsme si dnes na slávnost těla a krvi nášho Pána Ježíša Krista, ukledáním a rozmnožení chleba v nasýtení zástupu. A tak dnes si aj my pripomíname to, že Pán Ježíš je prítomný vo sviatosti do Božieho chrámu, aby sme slávili svetôšu, obetu nášho Pána Ježíša Krista na naše úmysly, ktoré každý má vo svojom srdci a taktiež na spoločný úmysel, ktorý sme na začiatku svätého Omše povedali, kedy prichádzate prosiť za pokoj a spásu duší vašich zosnulých príbuzných. Vyprosujeme si potrebné milosti, každý jeden z nás. Kostol si nádherne ozdobili a tak využijeme túto príležitosť a potom, keď sme si našli čas prísť na svätú omšu, nebudeme robiť veľkú procesiu, nebudeme robiť 4 oltáriky, ale predsa na 10 minút potom spravíme aj krátku poklonu, kedy si uctieme Pána Ježíša prítomného vo sviatosti oltárnej, pretože na dnešný sviatok máme možnosť si vyberať hocikoľko príbehov, príkladov zo života našeho svoja jeden z roku 1942, kedy Ľudovít Bielebželský v knihe Kňaz neostane nikdy sám opisuje udalosť, ako som spomínal, z roku 1942, ktorá sa udiala v rakúskom mestečku St. Georg, nedaleko Lincu. Skupina väzňov bola prevádzaná na pracovisko, čiže z väzenia ich viedli na nútené práce. Na ceste sa stretli s kňazom, ktorý niesol eucharistického Krista pre chorého. Všetci väzni si pokľakli na kolena. Čiže tí väzni, ktorí išli na nútené práce, keď videli, že kňaz ide zo sviatosti oltárnou ku chorému, tak si všetci pokľakli na kolena. Vojaci ich začali biť a kopať a hrozne im nadávať. Vtedy sa kňaz zastavil a dal väzňom požehnanie so sviatosťou oltárnou. Keď kňaz odišiel, väzni sa bez slova postavili a šli ďalej do svojej práce. Keď sa kňaz vrátil domov na faru, do miestnej kroniky opísal túto udalosť a ukončil ju slovami: národ, ktorý má takú živú vieru, nemôže zahynúť.
takejto situácii prijať našu vieru. Nie je to také jednoduché, také ľahké, keď máme niekedy problém aj prežehnať sa pred nedeľným obedom, či už doma, alebo zvlášť sa obávame, keď sme niekde v reštaurácii, prejaviť to, že sme kresťania, katolíci, to, že chceme poďakovať Pánu Bohu za tieto dary. Máme obavy, rozmýšľame, uvažujeme, môžeme, nemôžeme, hanbíme sa niekedy. A títo väzni aj napriek tým nadávkam, napriek tým bitkám, predsa len prejavili túto svoju vieru, poprali si, pretože verili, že Pán Ježiš je tam naozaj prítomný vo sviatosti oltárnej. Táto viera naša nás tiež, ako som povedal, privádza do tohto Božieho chrámu a prosíme Pána Ježiša, aby nás posilňoval, aby naša viera bola ráz, aby sme sa aj my nemuseli báť alebo hanbiť za našu vieru. Táto viera nás naplňa radosťou. Pán Ježiš nás chce nasýtiť svojim telom a krvou. Preto prichádza pod spôsobom chleba a vína, aby sme ho mohli prijímať. Tí, ktorí sme si očistili srdcia vo sviatosti zmierenia, ktorí nemôžeme prijať ho pod spôsobom chleba a vína, príjmeme ho duchovne do nášho srdca, kedy povieme Pánu Ježišu, Pane Ježišu, je mi ľúto, že ťa nemôžem teraz prijať tejto sviatosti, ale príď do môjho srdca, očísť ho a naplňa svojimi milosťami, aby nás Boh posilňoval. Pretože, ako som povedal, prejav tejto viery nebolo to iba 1942, ale máme vždy na novo možnosť prejavovať a ukazovať našu vieru. Tak ako niektorí viete, spomínal som vám, že odchádzam do Kazachstanu na mesiac, bol som tam a mal som tam možnosť nájsť jednu knihu veľmi pekne napísanú o skutkoch milosrdenstva. Tak som si ju zobral, čítal a potom ma veľmi potešilo, že týždeň na to som mal možnosť sa stretnúť aj s tým autorom tejto knihy, pretože tým autorom tejto knihy bol otec biskup z Almaty, José Luis Španiel. A on tam v tej knihe opisuje tie skutky milosrdenstva, ale taktiež spomína jeden príbeh, ako putovali do Svätej Zeme. Ešte ako kňaz so skupinou veriacich putovali do Svätej Zeme. A tam sa modlili aj krížovú cestu. Išli po jednej ulici, po krížovej ceste nasledovali a modlili sa spoločne ako skupina krížovú cestu. A niektorí niesli aj kríž. Spoločne niesli kríž a tak sa striedali, kto tento kríž poniesie. A na jednej ulici, keď niesla jedna pani, zámožná pani, nebola chudobná, bola z takej bohatšej rodiny, niesla tento kríž a títo okolo stojaci ľudia, nie všetci sú veriaci, nie všetci sú katolíci, nie všetci súhlasia s prejavmi tejto našej viery, napluli do tejto skupiny ľudí, ktorí tam išli modliať sa krížovú cestu. A ten, čo naplul jej rovno do tváre tej pani, ktorá nesla ten kríž. A potom po krížovej ceste, keď sa stretne s týmto kňazom, dnes už biskupom, hovorí mu, bolo to potupujúce. Ale bola som rada, že som mala možnosť zažiť toto potupenie, túto jednotu s Pánom Ježišom, pretože v Evanjeliu čítame, koľko on si vytrpel, čo všetko si vytrpel. A že som mala možnosť zažiť aj ja sama toto potúpenie. Slávu a zabúdame na ten kríž, ktorý Pán Ježiš niesol z lásky k nám, za nás, za každého jedného z nás. Na novo si to vždy musíme pripomínať, preto máme cirkevné obdobie, preto máme advent, Vianoce, pôstne obdobie, Veľkú noc. Mali sme doslanie Ducha Svätého, Najsvätejšiu Trojicu, pripomenuli sme si tieto tri božské osoby a dnes si pripomíname toto veľké tajomstvo, že Pán Ježiš z lásky k nám sa darúva, zostáva tu prítomný v Božom chráme, ale nechce zostať len v tomto Božom chráme, ale chce prísť do nášho srdca, tak ako som povedal na záver svätého omše, vyjadríme aj túto našu vieru krátkou poklonou, ale počas svätého omše chceme
prijať do nášho srdca tí, ktorí môžeme pod sviatostným spôsobom, sviatosťou oltárnej a tí, ktorí nemôžeme, som povedal v duchu, že Pánu Ježišovi vyjadríme našu lásku, našu ľútosť nad tým, že ho nemôžeme prijať, ale našu túžbu, že chceme, aby nás posilňoval, aby nám pomáhal, aby vydrostal potrebné milosti aj vašim príbuzným zosnulým. Vyznajme našu vieru. Dej, ať víra, naděje a láska se životě církve projevují, tak přesvědčivě, aby přede svět poznání Krista. Pomoc lidem, aby ze společenského života sklidovali nadřazenost a rovněžlivost. Dej nám odvahu a sílu, abychom dokázali přijmout Kristus kříž v jakékoliv podobě. Ale superné spojení s Kristem. Prosíme Boha spásu duši za zemřelé Petra, Marii Trojakovi, dceru Marušku a rodiče do Boska, taktiež Jana Sojku a Karla Trojaka a ich rodiče.
chléb sebraný z mnoha zem a víno z mnoha rozumů spojených v jedno a prosíme tě, veď svou církev v jednotě a naplní svým pokojem skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi. Srdce. Amen. Vzájemné díky Bohu našemu Otci. Právě důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Vždycky a všude vzdávají díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on je náš kněz pravý a věčný, za naši spásu obětoval sám sebe, jednou provždy vykonal oběť a přikázal nám slavit její památku, aby jeho tělo bylo chlebem našeho života a kalich jeho žeber bylo odpuštěním našich hříchů. A proto za lidskými zbory, které stojí u tebou a ustavičně ti slouží a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich. Znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl: Vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení tvého Syna, obětujeme ti chléb života a kalich spásy a vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžeme ti sloužit. Bože, tě prosíme,
Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, svatého po všechny věky věků. Amen. Podle Spasitela příkaz a podle božského učení odvažujeme se modlit.
Prijali sme, Pane Ježíši Kriste, Tvé telo a krev, a toto přijímání nás zlepšuje naše spojení s Tebou a dává nám účast na Tvém božském životě, kde ať naše spojení s Tebou nikdy nepřestane, neboť Ty žiješ a kráľuješ na věky věků. Amen. Matko, Syn Tvůj, tedy na věky, skrze Tebe a s Tebou, chci navždy zcela patřit Ježíši. Amen. Oznámám iba jeden krátky na budúcu nedeľu, kde si to omša taktiež o 11. Teraz, ako som povedal, krátučka poklona, kedy chceme naozaj Pánu Ježišovi opäť zdeliť všetky naše úmysly. 5. sloka 717. Pane Ježíši, děkujeme Ti za chléb a víno proměněné ve Tvé tělo a krev. Dej, ať jsme ve světě živými svatostánky, aby skrze nás mohl přetvářet ostatní kolem nás. Chceme Tě dnes také odprosit za všechny, kteří jsou k Tobě lhostejní a urážejí Tě svými hříchy. Dej, ať jsme všichni hodní Tvé lásky, důvěry a Tvého přátelství. Pane Ježíši, při poslední večeři si řekl apoštolům, to čiňte na mou památku, a tak si jim dal účast na svém kněžství. Skrze službu kněží rozděluješ v církvi chléb života a kalich spásy. Proto Tě prosíme za Tvou církev a za ty, kteří od Tebe dostali poslání vést Boží lid. Křesťanské věrnosti a vzájemné lásky mezi křesťany v rodině i ve společnosti, proto společně prosme, ať vládne v našich rodinách pravá láska. Voláme společně, ať vládne v našich rodinách pravá láska. Ať vládne v našich rodinách pravá láska. Ať křesťanský manželé čerpají ze svátosti Eucharistie novou svěžest a sílu pro své manželství. Ať vládne v našich rodinách pravá láska. Ať jsou spojení poutem obětavé lásky, úcty a věrnosti, aby mohli dávat svým dětem
společnost plně oceňuje úlohu rodičů při výchově dětí. Ať je starší generace mostem mezi rodiči a dětmi v době dospívání. Ať nacházejí v rodinách pomoc a oporu lidé, kteří žijí osamocení a opuštění. Na své rodiče a jejich stáří. Ať křesťanské rodiny dovedou vytvářet správný životní styl a vnášet ho do života společnosti. Ať jsou křesťanské rodiny místem, kde se mohou probudit a rozvinout povolání ke kněžství, zasvěcenému životu i manželství. Ať se v životě křesťanských rodin naplňuje Ježíšovo slovo: hledejte nejprve Boží království. Ať rodiny pamatují na své zemřelé a jsou s nimi spojeny v modlitbě a v oběti mše svaté. Pane Ježíši, ty jsi žil na zemi v nazarecké rodině a tak si rodinu posvětil. Vyslíš naše prosby, aby našemu národu nikdy nechyběly opravdové křesťanské rodiny, kde se ve víře a lásce přijímá dar nového života a tak roste tvá církev, neboť ty žiješ a kráľuješ na věky věků. Prosíme ťa teraz, Pane Ježišu, o tvoje eucharistické požehnanie pre nás, pre naše rodiny, pre túto farnosť. Modleme se, Pane Ježíši Kriste, věříme, že jsi v této svátosti přítomen a vyznáváme, že jsi náš Pán a Bůh a prosíme tě, rozmnož v nás světlo této víry a zapal naše srdce ohněm své lásky, abychom se skrze tebe klaněli Otci v duchu a v pravdě, neboť ty žiješ a kráľuješ na věky věků.
záchranou hříšných a všude nechám věčný Boží království.